Trenére, dneska velký nervy, jak jste to viděl? No tak já si myslím, že to byl klasický playoff zápas, že? To znamená, tady platí vítězství a to máme. Bylo to opravdu teda vydřený, bylo to těžký, nebylo to vůbec jednoduchý, protože ta nervozita prostě tam je, když není forma, nebo není to lehký, tak je to prostě takhle nervózní, no ale jsou doma dvě vítězství a už musíme si dojet ještě pro jedno na ČZ-u. Bylo to jak na houpačce, jak byste porovnal ty jednotlivý sety? No protože jsme začali hrozně mdle, vůbec jsem byl rád, že jsme se dostali do hry. A to přišlo v tom druhém setu tím střídáním, prostě ty noví hráči tomu přece jenom dali impuls a tam se to otočilo, protože my jsme taky mohli dopadnout podstatně hůř, kdyby jsme hráli tak jako v prvním setu, že jo? Ale prostě od toho máme 12 hráčů. Včera jste chválil blokaře a dneska? No dneska si myslím, že tam nebylo určitě ten druhý nahrávač, který tam udělal změnu v té mentalitě na tom hřišti po tom prvním setu a řekl bych, že prostě ty dva smečaři si odvedli velký menzum práce, no. Konkrétně Nesvačil, že ten útočně prostě toho měl hodně moc na hrbu. Příští týden to bude asi dost složitý, co byste řekl hráčům? To bude jednodušší příští týden, protože budeme odpočinutý, budeme připravený, jo, máme, teď jsme to nafilmovali, tak si to promítneme, dáme si lepší přípravu taktickou, že jo, protože tam té taktiky moc nebylo, tam bylo hlavně teda ta bojovnost, ale já myslím, že to zvládneme.